Čau, vás přijďte na mém kanále a v dnešním videjku to bude nečekaně zase video pro LPS Ellen. Protože jsme si docela hodně píšeme spolu a děláme si různé pro sebe videa, hlavně já teda, protože já dělám taky pro ní videa hodně docela. A dneska to teda bude moje sbírka Low Surprise, tak jdeme na to, že vám teda všechny mý Low Surprise teda. Mám tak, jakože bych... No, jdeme na to. Takže jako první lot si třeba vezmu náhodně nějak. Nevím přesně, jak to všechno mám vzít. Takže vezmu tuhle třpitivou LOL Surprise. Má takovýhle dres. Nebo se ne jedna. Takový červený se třpitkami. A tahle má teda takovýhle dva copánky. Zase třpitivý vlásky. A je strašně krásná. Moc se mi líbí teda. A měla zlatou kouli. Jako druhou tady mám teda tuhle LOL Surprise. Tahle je teda z Under Wraps a měla růžový váleček. Takže teda tak. Taková rozkleskávačka. Nevím přesně, kde má ty kraťasy, už je nemůžu prostě najít. A mění teda ve vodě. Tahle teda čůrá. Dále vezmu třeba zvířátko. To je teda tohle malinký roztomilý štěňátko, které čůrá teda. A tohle má strašně krásný obleček teda. Dále je tady takovýhle králíček roztomilý malinký. Tady ten vlastně měl růžovou kouli teda. A tenhle měl taky růžovou kouli. Ale chci říct, jen tohle měl teda spíš takový malý váleček, protože to bylo fuzzy pets. Zvířátko. Pak mám tady Little Sisters, což mám takovouhle malou Little Sisters s hnědýma vláskama a s dvouma culíkama. Ta měla teda modrou kouli, tu mám teda tady. Dále tu teda byla tahle, která má takový háro, růžovou plínu teda, a měla růžovou kouli. A jdeme na můj poslední LOL Surprise, která je tahle Lila Lux. Ta měla teda zlatou kouli. A teda taková roztomilá malá Lila Lux s dudlíkem. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a popřípadně ty LPS Ellen mi napiš do komentářů, co si o tom myslíš.